Thank you.
viado. Baixa, não vou sumir, não. Vem, vem. Vem, vem, vem. Vem, vem, vem. Vira em cima, estou bem, Jovinho. Vem, Jovinho. Abre, vai, vai, abre. Dobře, couvej na své! Ne jedna, ale jedna! Sklidni to! Tak běž, to by furt teda tě trefí. Pojď za ně, pojď za ně! Okej, na zem. Na zem, přičovat! Pojď, pojď! Jednou, couvej, couvej, couvej! Pojď, Andrej, pojď to, zkusí, Andrej!